Ondro, pětisté utkání v extralize, nakonec se šťastným koncem. Jak ty si to utkání prožíval? No, nějak speciálně to pro mě nebylo, i když to bylo pětistý a prožíval jsem ho, myslím, že docela klidně. I když dorazili, že snažili se nás rozhodit, tak nakonec jsme to zvládli na nájezdy. Přesto já tě ještě trošku budu trápit tím pětistým utkáním, někdo ti to musel připomínat. Myslel jsi na to třeba při rozbruslení, nebo jsi se snažil tohleto vytěsnit a soustředit se jenom na to čtvrtfinále? Kluci mi to připomněli, myslím, že na svačině před zápasem jenom. Jinak jsem na to vůbec nemyslel. Myslel jsem na svoji hru, na naší pětku, jak to budeme hrát, a o nic jiného jsem se nezajímal. Po 60 minutách 1-1, po 80 minutách 1-1. Byl tohle ten klasický playoffový hokej? Já si myslím, že jestli to tam někomu nenapadá, tak si myslím, že takhle ty zápasy budou probíhat. To je prostě playoff a tam se jede na krev. Každá vteřina je důležitá, každý puk dojetej v rohu nebo něco, každý souboj může rozhodnout ten zápas a tak to bude pořád. Co jste si říkali o třetí přestávce, protože ten gól na 1-1 jsme inkasovali jenom 68 sekund předtím, než jsme si to vítězství mohli zapsat po základní hrací době. Uklidňovali jste se? No, my jsme se neuklidňovali, my jsme byli klidní, my jsme si řekli hlavu nahoru a že to prodloužení zvládneme, měli jsme tam samostatný nájezdičku. Nám se to neodrazilo, naštěstí jsme byli šťastnější v nájezdech. Vezeme minimálně jednu výhru zpátky domů do Litvínova, ale splněno nemáme, asi souhlasíš? Souhlasím. Budeme se zítra rvát o druhý bod. Tak hodně štěstí, ať to vyjde. Děkuju.